ten, který dřív má, přijde a nebude meškat jen ještě velmi, velmi maličko. A ten, který dřív má, přijde a nebude meškat jen. Pane, otálí s naplněním zaslíbení, jak si někteří myslí, nýbrž je k nám schovývalý. On totiž nechce, aby někdo z lidí zahynul, ale touží potom, aby všichni dospěli ku pokání. On totiž nechce, aby někdo z lidí zahynul, ale touží potom, aby všichni dospěli ku pokání. Je posílá. Boží slovo se nenavrátí s prázdnou, ale zdárně vykoná to, k čemu je posílá. On totiž nechce, aby někdo z lidí zahynul, ale touží potom, aby všichni dospěli ku pokání. On totiž nechce, aby někdo z lidí zahynul, ale touží potom, aby všichni dospěli ku pokání.